Dneska vám ukážu, jak mi padl nový brawler a zahrajem si za něj. Hoďte like, odběr se zvonkem. Je to tento brawler, jmenuje se Maisie. Jo, a teďka můžete asi vidět klip, jak mi padl. Jo! Jo! Let's go! Jo, událo se to na streamu a já už jsem ho zkoušel, toho brawlera, aby tam nebyly jenom boti. A musím říct, když ho máte vylepšený a nehrajete proti botům, tak je fakt dobrý. Jo, tady hnedka na něho. Víte, je v pohodě, vidíte? Zabil jsem na něj úplně krásně. Je tady Mr. P. Je dobrá ta ultina, že odpuzuje a potom to můžete to targetovat. To je něco jak search, ale akorát mě štve, jak ten delay, než něco vystřelí, no, to je blbý ten delay. Ale jak je to zase v pohodě, brawler. Jdeme ho aspoň na 10. tier. Tak Crow. Jo, zabil jsem Crowa, to je docela dobrý. Tady je rychle bedničku a Edgar pryč. To je dobrý, když dáš tu ultinu, tak proti ho odpudíš. Dobrý, krásně. Sice má málo HPček, ale 4 power je. Taky Piperka. Jako taky dostala, ale použiju ultinu a úplně easy. Piperka zabitá. A Koleta? No, je dobrý, že ten i auto aim je u ní docela dobrý. Tak. Yes. Nice, krásně, 14 pohárků, úplně krása. To za chvilku budeme moct mít powery, ale už mám borci skoro Spike a už chybí 1000 něco, takže těšte se, že to týden vyjde něco se Spikem. Co, vezmeme hnedka tady bedničku, ale je dobrý, když si ho vylepším, tak hnedka na 3 náboje zničí bednu, to je dobrý, ok, Janeta. Já mám hodně brawlerů, třeba minimálně 5 brawlerů na jednom týru a můžeme je zkusit, protože nevím, já hlavně pušu ty ranky neboli týry. Mě to baví víc než teď to malý brawleri, protože tady máš boty. Ale jako 5 powerů je hodně dobrý. Je tady celkem chill mapa. Teď se možná bude dobře pušovat Shelly nebo Bull, takže můžeme zase zkusit Bulla. A pojď Dead. Mě musí zabanovat, já mám wallhack. Jo, krása. Zatím se to hraje dobře, jo, takže možná, pokud budu chtít a pokud budu mít čas, bych ho dneska mohl na tu 20. Skrz to, že budu mít trofé a to, že to je fakt jako dosah pohyb brawler. To nikdo není, ale já jsem ještě tuhle bedničku, vy. Nice, kámo. Počkej, zabil jsem vůbec někoho, já jsem nikoho nezabil, já jsem jenom tam přišel vyžírat pavry. Ne, Lolo, ne, Lola ne. Rychle pryč, borci. Pryč. Jako mám malo HPček, ale ne, já jsem mu dal účko, nevadí, showdown. Nevadí, druhé místo je taky dobrý, kámo. Ještě rychle bedničku. Tady je jen tak power. OK, ten jeden power. Pryč, nice, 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 nice. Sice málo HPček, ale mega dobrý. Stihl jsem to, máme 5 powerů. Kámo, kdyby se neotočila. Dobrý, to je blbý, že ty musíš tam jihrit a tam je prostě delay, ty brawlerky. Ale jinak je to v pohodě. Budem si s ním, OK, nebudem si s ním hrát. Kámo, dívej na ty HPčka. Ok, za 3 litry za toto. Ty kokos, tak to bylo hodně brutální damage. A ještě si vemte, že kdybychom měl vylepšenou třeba na gadget, aspoň kdyby měl. Nejzvím to na poslední hru a budeme končit, borci. Ok, rychle bednička. To byl by, že tady za začátku to musím dát 4, že? Ne, kamo, Sandy mě nemůže zabít, ne Sandy, ne. Nice, dá se mi totální damage, ale už se healuje, no. Výhodu, že mám power, ale... Nice, easy. Starý boxíček, tak. Nice, dostala. Je dobrý, že ty to musíš předpovídat, ale někdy je to fakt blbý, no. Nice, 5 powerů, to je fakt dobrý. A tady mi někdo musí být. Ne, ale nikdo není. No, oba dva. Yeah, let's go. Oba dva jsme měli stejného brawlera a stejně jsem vyhrál. Sice jsem Maisie moc nepošoval, ale pošnul jsem Baze na 22, Serge na 24 a pár pohárků. Děkuji, že jste se koukali a příště, čau čau.